Strana 28: Před prvním cvičením vidím šedý rámeček. Co pak zde je? Šedá slovní úloha. Tak si přečteme. Víme, že Edita má o 15 korun více než Jonáš a Linda má dvakrát tolik, co Edita. Kolik korun má Edita a kolik korun má Jonáš, když víme, že Linda má 80 korun? Jak se to hledá vyřešit? Jeden z možných postupů řešení. Tady jsou tři kroky. Napíšeme přehledný zápis. Tohle je přehledný zápis, ale jak byl vytvořen, tak se na to podíváme a pokusím se přijít na ten postup. Tak čtu ještě jednou slovní úlohu a budu to hledat v tom zápise. Víme, že edita má o 15 korun více než Jonáš, takže na začátku je vlastně Jonáš. A víme, že ta edita má o 15 korun více, takže to je tady. A to je ta edita. Edita, edita má o 15 korun více než Jonáš. Musíme tím Jonášem začíst. začít. A je tady ještě dál Linda. Linda má dvakrát tolik, co edita. Dvakrát tolik, co edita teďka je tady otázka a ještě je tady jedna informace. Když víme, že Linda má 80 korun a to jsme si tady napsali na tu Lindu, že víme, kolik má peněz. Tak jak na to? Krok číslo dvě. Vypočítáme zpětným postupem. Tak to už jsme na jednom videu v jedné slovní úloze dělali. To je, když dopředu násobím, tak dozadu opak je dělím. Dopředu sčítám, dozadu odčítám. Tak to takhle uděláme. Vím, že Linda má 80 a nevynásobím, ale vydělím dvěma, takže to bude 40. Nyní vím, že Edita má 40 korun a odečtu těch 15 a vím, že Jonáš má 25. No a ve třetím kroku je tady odpověď. Edita má 40 korun a Jonáš má 25 korun. To je zajímavý způsob řešení. Tak asi mě to mělo napovědět, co mám dělat v prvním cvičení. Zadání je: Najděte neznámé číslo, tak se na to podíváme. Zvětšíme-li neznámé číslo o 7 a výsledek vydělíme 9, dostaneme číslo 10. Tak to je něco podobného. Tak jak je to tady napsané, tak podle toho zkusím dělat ten přehledný zápis. Zvětšíme-li neznámé číslo, tak já ho pojmenuji, aby nebylo neznámé, dám mu x. A teďka zvětšíme-li. Takže dopředu zvětšíme-li, zvětšíme-li, to znamená plus 7 a výsledek. Takže to je další neznámá, tak já ji také pojmenuji, dám ji jménem písmenkem y a výsledek. Vidělíme 9, dostaneme číslo 10. Takže, abych vypočítal tohle druhé neznámé číslo, tak tady musím násobit 9 a tady budu odčítat 7. Takže 10 krát 9 je 90. A 90 minus 7 rovná se 83. Mm -hmm. Tak já se podívám na řešení. Trošku je tady větší, než by mělo být. Tak to takhle stáhneme. Tak, aha, ano, výborně. Trošku je to tady jinak napsané, ale my jsme se dostali ke stejným číslům. Tady už jsou, tady už jsou doplněné. Takže 83, 90. 10. To je zajímavé, tak tady je B, C, D. Dám vám prostor, abyste si to vyzkoušeli, no a když si přerušíte video a budete poctivě počítat, tak za chvíli vám ukážu řešení. Tak se na to řešení jdeme podívat. Tak, B, já vemu zrovna řešení, tak, zase ho trošku zmenším a dám si ho takhle pod a jdeme si to ukazovat. Zmenšíme-li 9 násobek hledaného čísla o 8. Aha, takže pozor. Ještě tady je ten mezi krok devíti násobek ten vidím tady hledaného čísla to je tady o 8 dostaneme 91 takže my máme ještě nějaké číslo které vynásobíme devíti potom, potom ten výsledek od toho výsledku odečteme 8 a dostaneme 91 takže zpětně jste přičetli a vydělili a výsledek 11 99 91 bezvadný. Tohle bylo trošku náročnější. Tak podíváme se na C. Zase si to přečteme. Tak já to dám tentokrát takhle. Vidělíme-li neznámé číslo číslem 80. Neznámé číslo vidělíme-li 80. A k výsledku přičteme 2. Dostaneme číslo 8. Takže potom jste zpátky odčítali a dostali jste 6 a potom jste násobili a dostali jste 480. Tak tohle víc odpovídá tomu na začátku. No a teďka D. Zase to máme veliké, tak si to zmenšíme, dáme to takhle. Třetina, aha, tak to musíme dělit třemi hledaného čísla. A to zmenšená opět, minus 5 je 295, takže teďka jste zpětně. Jste přičítali 300 a násobili 900. Takže výsledek 900, 300, 295. Tohle jsou opravdu náročné úlohy, kde použijete matematické vědomosti, ale když se to podaří vyřešit, to je fajn pocit.